Pátek, novej den, jdeme na to. Rekonstrukce včerejší nehody na kole. Všechno vám ukážu. Vyjíždím ze cyklostezky, tady jedu. Tady jde rodina s dětma a přesně tady ten kluk udělá prostě rychlej pohyb přímo do mýho kola. Spadnul, rozbrečel se, ale vstal a přežil a táto utěšil, takže to dobře dopadlo. A takhle to bylo, nemohl jsem fakt nic dělat, bylo to strašně rychlý a nemohl jsem uhnout. Všichni běžci běhají ze sluchátek. To já nemám rád. A běhám bez sluchátek, protože se bojím, že mi něco srazí. Tak dneska i chvilku popracuji. Práci to byl jenom krátkej stop, musel jsem jenom vyhodit něco do kontejneru, udělat nějakou administrativu a to bylo všechno. Tak teď jdu domů. Zábava. Není v tom centru nějak moc lidí? Proč natáčím vlogy na YouTube každý den? Je to super výzva, nutí mě to editovat, rychle editovat a zkoušet dělat dobrý videa. Někdy to vyjde líp, někdy hůř, ale to je život. Nutí mě to stát brzo, jít běhat, být kreativnější, poznávat nový místa v Praze, vymýšlet zajímavý plán na každý den a snažit se z toho vytvořit příběh, který vás bude bavit. Tak buďte u toho se mnou. Teď mě vyprudil nějaký pán, že chodím po hradbách na Vyšehradě. Chápete, na Vyšehradě. Hradby, které přežily roky, desetiletí, tady všeho možného, co se tady dělo. A mých 69 kg z postelí. Mých 69 kg to má ublížit, no tak to by se Vyšehrad obracel v hrobě, kdyby si myslel, že mu něco takového ublíží. Good God.
baráku večer v Praze. Je to tu nádherný, spoustu lidí, ale to mě neodradí. To je pro dnešek vše, tak zítra čau. Co bude? Video na YouTube. A co na něm bude? To je takový jako vlog, během nejenom natáčím, co dělám, ale jenom takový sestřih. Tak jo, hezký den. Jo, i vám. Naschle.